Zdarec, čau všem na YouTube, na Twitch i v záznamu na YouTube. Mám tady Tomáše, čus brácho. Nazdar Majku. Což je slovenský streamer a 3D modelátor a modelář. Taky trochu demolátor. Ne, Demolition Man je demolátor, takže Modelition Man je modelátor. 3D modelátor. Po slovensky, by si povedal, co? Moskomor, ty drbnutý. To, dobrý. OK, prosím tě. Ptej se. Jak dlouho se věnuješ streamingu a proč jsi vybral na streaming 3D modelování a takovéhle věci? No, u mě je to víceméně celkem jednoduché, protože já jsem z kategorie korona streamerů. Dlouhé roky jsem působil i v rámci motosportu, strojařiny a tak dále a tak podobně. V rámci svého kariérného růstu jako takového jsem prošel XY školeníma jak konstruktér, takže modelování mi bylo blízký. Pomáhal jsem i s vývojem komponentů na závodní auta, speciály, takže wow. Dělal jsem to, co mě baví v podstatě. A jelikož hodně extrovert a došla korona, jak se nejlíp spojíš s davem lidí? A to jsi z nemohli koupit do obchodu další? Čeho? Koronu. To není ono. To není ono, ale v podstatě jak začala korona... Dobrý den, ještě 2 roky lockdownu si prosím, volám se. Ty kráso, ale to bylo krásný. Papáni až domů, když se ti nechcelo jít do práce, lebo však fungovali jsme v ofisech, tak došel se za sousedkou, Aničko, kejchni na mě. Šéfko, já mám pozitivní test. Presně. 2 týdny doma, karanténa. Ináč mimochodem v rámci karantény bylo jeden z mojich nejúspěšnějších streamů. To si budem. No vidíš. Bylo tam za prvé hodně raidů, hodně lidí zůstalo, hodně lidí se bavilo, hodně lidí i donatovalo, sabovalo, bitovalo, ale myslím si, že to bylo zapříčiněné tím, že moje komunita mě dokopala do odehrání storylineovky. Tehda to byl ťažkej boom. U které hry? Detroit Become Human. To je dobrá hra, ale... Já nejsem člověk, který má vysloveně dost empatie na to, aby ty storíčka v rámci gamesek prožíval. Aha, já to musíš brát jako empaticky, jo? No. Možná proto, vždycky, když jsem hrál třeba Jedi Knight, Kotori a tak, víš? Ne. Knights of the Old Republic, tak jsem vždycky skončil jako Sith, to bude možná tím. Mně se nikdy nepovedlo skončit jako Jedi, tak možná, že ta empatie tam asi bude hrát nějakou roli. Že prý jo, a zrovna tady u téhle gamesky, já jsem to vyhlásil hned na začátku, lidi, můžete si psát, co chcete, já se budu rozhodovat tak, jak bych se rozhodoval v reálném životě. A to ti odehnalo diváky. Ne, to zapříčí... Ono takhle, těch faktorů tam bylo více. Jedna věc je 30 tisíc bitchet a já to odehraju. Mě nenapadlo, že ty ho... Když to tak řeknu, ne to pípej klidně. Mě nenapadlo, že ty ho... Prostě mi tam těch 30 tisíc bit znásypou. Jo, tak to bylo něco podobné, jako když já jsem řekl, hele, tady je 57 minutový video od Čekyho, jestli ho mám kouknout celý, tak chci za 1 minutu euro. True. A zabralo to 5 minut, vole. Jo, no. Ale... Moje komunita, moje lidi, co za mnou chodili, nebylo jich nějaká raketa, že jo. Tak věděli, že prostě já nejsem na storylineovky. A prostě tehda byl těžkej boom, všichni to hráli, Detroit. Já jsem povedal, ne ani bohovi, taký support tady nikdy nedáte, aby jsem to odehrál. Tolko do mě mrt. Až si to šlo. Až jsem prostě v jednu nestráženou chvíli řekl, dobrá, když tady naposíláte 30 tisíc bit, já to teda koupím, stáhnu, odehraju. To je celé 2 hodiny. Kam výborně, no. Tak se stahovalo. A jelikož jsem byl v lockdownu aktuálně, tak jsem měl na to i čas. Na další den se to hrálo, odehrál jsem to na jeden zátah, původně to bylo jako myšleno takovým stylem, budu to odehrávat postupně, po 2 hodinkách, a v případě, že byste chceli o tento content, jakože tady strávit více času, co 10 minut, to 150 bits, po případě 3 Ečka. Odehrál jsem to na zátah. 14 hodin. To je furt dobrý. A když jsem to odehrál, mám to tuším ještě někde v klipech, tak v rámci hráčů, co si tu gamesku zakoupili,
globály, tak můj průběh spadal do 0,2% hráčů. Čiže v rámci scény jako takové tak unikátní... Kraj Gaussové křivky, jasně. Úplně, úplně. Ale to bylo takovým, že ty vole, se tady nevybavuj s nějakým mixérem, drb hlava. Ne, on musel prežít, čak to je Andr... Mě nezajímá nějaký mixer. Halo, rozumíš? No, ano, chytneš se za hlavu, ale prostě... Je to stroj, halo. Ale on má duši. Budu reagovat jakože na ten svůj chat. Do toho ještě Anča, a.k.a. Anduli, mi tam poslala snad 300 lidí, který mě tam zasypali. Ty mě drželi u životu celou noc. Five Star Taxi, slovenský chalanísko, nevím, či znáš, tak ten mi tam tež pustil nějakých 150 lidí. Takže vypínal jsem stream úplně mrtev, s tým, že chat já už to nedávám, padám na hubu. Nevím, kolik mi chybí, ale trošku se prospím a budeme pokračovat. No, zjistil jsem, že to pokračování bylo na hodinku 10 zhruba. Jasně. Takže říkám tomu, že jsem to dal na zátah, jo? Lebo ta hodinka 10 to bylo fakt vysloveně takové, že... what? Dobré. A takže tak nějak jsem začal v rámci korony streamovat. Proč vlastně ten 3D modelování alebo takhle? Jednoducho. Měl jsem školení, znám jsem software, co jsem viděl, jsem relativně věděl zmodelovat, dostat do toho virtuálního světu. Já jsem měl na to takovou krásnou hlášku. Hele, když máš nějaký projekt, pošli ho za mnou, já ti zmodeluju aj Krista. Kněžík a taky fajné. Chomik, jaký fajné. Ano, alebo Ježík, jasné. A vlastně mým záměrem bylo, že prostě rozšířit se v povědomí lidí, že je tady člověk, kterého to baví a nebojí se za to i vyptat. jako, takhle, když uděláš pořádný 3D model, uděláš pořádný 3D tisk. 3D tisk došel až dodatečně. Zadarmo to dělat nebudeš. No, vypadáš jak červený Krišna. Ne, to, co máš namalované pod sebou. Ne. Ne. Možná tak otočený. Černý kříž. Jak jsem ti říkal, ta Sith. Jo. A teďko ještě osvícený na rudo, výborně. No, to teď už modro, tak dobré. To dělají lidi. Já jim to vždycky zapomenu vypnout interakce a pak to tady bliká i diskotéka. No, takže jedna věc, chtěl jsem ten stream v první radě pojat tak rádoby edukativně, ukázat se na scéně, že jsem tady, jsem k dispozici, kdyby byly nějaké zákazky, není problém. Ale co si budem, asi jsem si vybral špatnou platformu, protože tehda byl Twitch jako takový hodně, hodně pušovaný do toho gaming světu a jsem nezapadal. Tak ono jako takhle, ono tehda. Twitch je víceméně jako začal, jako gaming, jako gamerská platforma. A vlastně Just Chatting a podobně přibylo až mnohem později. Ano. A stejně tak vlastně přibývají další různé kategorie, které jsou o něčem jiným než o hraní her. Ano. Jo. Just Sleeping. Hot tub streamy, no. Takovýhle, jasně. Bikini to, party. A tím si nepřemýšlel? Hot tub a tak? Přemýšlel. Jo? No jasný. A co tě od toho odradilo? Ty holky to nechtěli dělat zadarmo. Jako já myslím, že ty? Vole, však já bych to manažoval. Čekaj, Rob do toho šel. Co? Ježiš, tak a do čeho Rob nešel? Do mě. No už aj do mě. Šel včera. No okej. Okay. To sedlo. Jako je fakt, že já to zjišťuju obecně, že jakmile jde o intelektuálnější náplň, nebo nějakou jako konstruktivní náplň, kterou můžeš někomu přispět, tak to pro ty lidi není až tak zajímavý, jako když si otevřeš Sugar Danny a začneš nadávat, jaká je to blbá a hloupá a o ničem holka. Jo, takhle. V plném rozsahu s tebou souhlasím a je to víceméně o tom, že je malé procento lidí, kteří jdou na ten Twitch alebo respektive k tomu multimediálnému obsahu za účelem se někam posunout, zdokonalit, naučit. Ty lidi primárně jdou za zábavou a čím bezduchší zábava ta zábava je jako taková, že prostě čím jednoduchší ta zábava je na pochopení a větší relaxování, tím je to pro nich
víc vezmi friendly. Si, vezmi si, že průměrný IQ aktuálně v České republice je dvouciferný. To konkrétně 98. Fakt jo. Jo. Takže jakou chceš dělat náplň, když třeba my se ze Seňou učíme řecky, tak v tu chvilku, kdy tak začneš vyhazovat řecky slovíčka, tak bude to hrozná hlína, protože je, to se mi na něco podobá. A nebo ty lidi odcházejí, protože tady se někdo učí, aha. No jasně, jo. To... Hele, však já na tvých streamech trávím relativně hodně času, když zrovna sám nestreamu a co si budem posledné dva měsíce moc teda ne. Nebudu rozebírat, to je jedno. A jakože vidím tam prostě u tebe v rámci těch streamů ty různé segmenty, jo? Jako jedna věc jsou unboxingy, gamesení moc ne. Gamesení moc ne, no. No, just chattingy jako takové, reakce. Kávičky. Ideálka, kávička a no, random témy. Za chvilku si dáme. Těším se. Nejsem nějak extra kávička, to ti povím na rovinu, ale těším se. A jo, je to fajn, bo co si bude, my jsme se o tomto bavili i jakože mimo stream, mimo chat, že vlastně to krásné spektrum, do kterého ty takhle krásně zařežeš počas toho večera, je velký. Za prvé je velký, tým pádem je tam aj velké spektrum lidí, které to osloví. Uh-huh. V konkrétnou hodinu si naučíš víceméně diváctvo, aby prostě plus minus samozřejmě za tebou dovalili a máš tu stále tu nějakou tu audienci plus minus 20 a lidí. Když jsme u toho, ty máš třeba takhle jako nějaký taky svý segmenty ve streamu, třeba hodinu nebo den, dneska gamesíme, dneska modelujeme, dneska kecáme. Chtěl jsem to zavíst, respektive i u mě na Discordu jsem cca dva měsíce zpátky vyhodil, že prostě držet se nějakého toho rozvrhu, pro školo povinné, že jo? Nějakého toho rozvrhu, ale... To už máme pár let za sebou. Já vím, ale může se stát, že tam máš vysokoškoláky. Oni mají taky rozvrh. Já nemám rád rozvrhy. Já taky ne. A jakože zjistil jsem, že nech se sebe víc snažím v aktuální mé životní situaci a režimu, jakém funguji, mi nepovím, že po každé, ale z 80% do toho vletí neskutečný vidle. Že nestihnu start, jak plánuju, po případě musím řešit něco, co je kurevsky důležitější než nějaké streamování. No, to se si zase může podepsat i na moje psychice, že jak jsem nabůstěný do toho streamu, tak prostě takhle nalusknutí mě to odpálí. To prostě neřeš. Víš co, kolikrát já začnu později stream, protože ještě vydávám video. Nebo jak jsem dával dohromady ten liftor, tak prostě začal stream v 11. A dovalil jsem. To bylo ale peklo. Jo, to je zrovna věc, kterou bych neřešil, to, že ten rozvrh přesně nedodržíš, je asi jedna z mála věcí, ze kterou bych se netrápil. Spíš bych se třeba trápil s tím, že já nevím, vynecháš tu svoji podstatnou část streamu, než to, že začneš pozdějc nebo něco. Já třeba, když jsem dodělával ten stůl, tak fakt jako, já už jsem byl hotovej, zhuntovaný. A už jsem si říkal, jako, víš co, je to jako přes 80 kilo stůl, a já jsem ho tady celý dělal sám. Úplně sám. Jo, jo. Přijde jako na metodu, jak nažďouchat mezi nábytek stůl o téhleté váze, teď mě přes záda, v kleče, že jo? Jsem se s tím tady mrcasil. Já bych to chytil třeba za desku, jenomže ta deska je chycená dohromady 8 vrutama. Což není moc. A je to dřevotřísková deska a na 8 vrutech prostě neuneseš 60 kilo kovový nohy. Takže jedině pod stůl. A hlavně, když je to všechno teleskopicky. A pěkně pojďme. A nakonec jako jo, povedlo se a já jsem ten stream zapnul jenom proto, že jsem si řekl, brácho, ten stůl jsem dělal vlastně kvůli streamům. Jo, a chápu. Tím pádem prostě nepůjdu spát, i když jsem utahanej, půjdu to ukázat lidem, že je to hotový, že je to super, taková že je to dobrý. Taková satisfakce sám pro sebe. Jo. Mě by to strašně štvalo, že, tak dobře, já jsem byl optimista, no, mě to v jednu dojelo. Já jsem na tom v jednu odpoledne začal makat a říkám, do šesti to mám hotový. Ve dvou, 3 hodinky, budu na to sám, OK. 5-6 hodinek, deal ne. No jasný, 11. 11 v noci a pojď ty. Jo. Ale jako mám z toho radost a je to je super. Právě to, jako, že fakt bych se jako úplně netrápil kvůli časům a kvůli rozvrhům na tvém místě, spíš prostě bych jel. Já to mám, vlastně ono se to vyseparovalo samo třeba u mě.
Protože ty streamy jsou strašně spontánní. No však, ale to je fajn. Jo, to mě baví, teď pojďme, hele, nechce se mě, ale pojďme na revéčko, otočíš se, jdeš na druhou stranu studia a prostě když něco dělám, mám chuť na kafe, ženo, dáme kafe, chat, dáme kafe, teď tam vyskáčou ty jedničky, rozumíš, že OK, jdeme dát kafe, pozapínáš ten bezdrát a jdeš na to. Takže jako hodně v rámci spontánnosti a třeba ty jsi mě vykládal o tom, že máš takový ten pocit, jako hele, jsem takovej trošku už z toho spálený, ze všeho vypálený, vypečený, vyžavený. Je fakt, že třeba pro mě jsou streamy taková jako startovačka dobré nálady. Vždycky se na to hrozně těším, fakt každý den, zatím každý den. Já měl taky takové období. Že se těším, až ten stream zapnu, budeme si pokecat a já odpoutám myšlenky od práce, od toho, že sice sedím třeba na streamu 7, 7,5 hodiny a 8 hodin předtím jsem makal, tak právě odlepíš myšlenky od té makačky a necháš to tak jako volně plynout, kecáš si. Jo. Já se moc nestarám o to, kolik lidí mám online, jestli bavím zrovna 50 lidí nebo 200 lidí a spíš se zajímám o to, aby to pro mě mělo takovou tu flow. Proto třeba se mě strašně líbí, co vykrystalizovali kávy v kuchyni, že jdeš a totálně se změní téma. Ano. 100% vždycky se totálně vyskočí někam pryč, hodinu nebo co vydrží baterka v bezdrátu, tak se prostě kecá na téma, který je úplně praštěný. Úplně. No ale tu máš ty například veliký benefit, že máš velký záběr témat, do kterých můžeš rádoby rýpat a ke kterým se i vyjádřit. Můj chat má velký záběr. Ale ty na to dokážeš reagovat. No když ne, tak si to najdu na Wiki. Že jo? Ano, jasný. Je na to čas, vždycky je na to čas. Sorry. Je. To sice nevím, počkejte. Už to jede. Jo, tohle myslíš, no jo. Ale víš co, ono stejně jako většinou jsou znalosti, většina debat, když si to vezmeš, pokud si dával na základ se aspoň trošku pozor, tak většinu debat utáhneš se základním vzděláním. Druhá světová válka. No, tak měli ten internet a bojovalo se jenom v Evropě, nevím, proč se tomu říká druhá světová. Můžeš být tenhle ten typ člověka. No, jasně. A nebo co mě se vybaví třeba ze školy, ze základky. Druhá světová. Mažinetová linie. Ano. Pojď. To je první, co mě skočí do palice. Neskočím jeden D nebo tak, jak prostě, a kdybych byl taky pro americký týpek, jako těžce. A nebo kdybych byl přímo Američan, prostě den D. Den D, brácho. Jo, ale mažinetka skočím, je mažinetka. Skočím ti do toho. Chceš vědět, co mě se vybaví? Schválně. Schválně? Vzpomenul jsem si totiž na svého dědu. Sorry. Jak se vzpomene druhá světová válka, mě se automaticky, bleskově vždycky vybaví jedna hláška mého dědu. Tak! A jsme v p***i jak Polsko v 39. Sorry, já musel. No, jo, jako, jo. Bylo to zajímavé postavení těch západních mocností vůči střední a východní Evropě. Ale jako, mě to automaticky bliklo, jak povídal, no, druhá světová, jako, ale jako tam, dívej, tam je XY události, na které si pospomínáš, že víš, že prostě... Jako to je vždycky takový to první, co mě blajskne, jako taková ta asociace, ale můj děda byl zavřený v koncentráku a pak ho přesunuli, protože měl dobrý rasový původ pro ně relativně, tak ho teda jako nepustili, ale přesunuli ho na nucený práce do SNu. Jo? Jako, no, je to lepší než druhé, no. Potom to, co mu podařilo utíct. To je ten lepší případ. Ale totálně na machra. Nechal si, protože měl dobrý chování, měl dobrý vystupování, což byl jako záměr, tak si jako vězeň nechal vystavit dovolenku, což prošlo u důstojníka. A nechal si ji vystavit do Šternberku, který je kousek od Esenu. No a sebral se a pěšky šmároval tady do moravského Šternberku, který je kousek od Olomouce. Není Šternberk jako Šternberk, že jo? A říkal, kdykoliv by se mu nějaký Němec podíval podrobně do těch papírů, tak ho na místě zastřelej. A on byl v půlce cesty, šmároval, rozumíš? Vyhýbal se té válce, jak to šlo. A jako říkám, mám německou buzolu schovanou a říkal, že viděl spadnout německé letadlo a z toho vylezl pilot, byl takovej jako už na půl out, tak mu pomohl, aby byl úplně out a vzal si jeho buzolu. Dobrý, OK. Byla válka. Pomohl mu, jasně. Byl to akt humánního jednání. No a v půlce cesty potkal Wehrmacht, nákladák a kam jedeš německy, že? Kam jdeš? Co tady děláš? A on, no já jdu do Šternberka ukázat ty papíry, že? Tak se dej, my tě vezmeme, my jedeme tím směrem. Teď on seděl v autě plným německých vojáků. Top. S papírama, se kterýma tam neměl co dělat. A já nechci, já radši půjdu pešky. Dělej, sedej. Jo, dobře. Teď jel prostě, víš se, na té korbě toho nákladáku. A říkal, ty...
Ale bylo to i s taxíkem, víš. Ne, bylo to i s eskortou. Takže tak, no ale hele, tenhle ten podcast je samozřejmě o tobě, nebudeme vykládat mý story. Jasný. Vysloveně se vyhýbám bizárem. Jak reagování, tak sledování. Jako jde to úplně mimo mě. To říkej lidem na kameru, to neříkej mě. Proč to říkáš mě? Protože my se spolu bavíme. Ale jo, jako... Mě to nezajímá. To je v pořádku. Že se vyhýbáš bizáru. To zajímá tě, to nemusí. Tím víc obsahu pro Hajseta. Dneska si tady obnažíme útroby mojí 3D tiskárny. A podíváme se na kvalitní scanning.